Já bych vám ráda představila nejnovější projekt obecně prospěšné společnosti Gender Studies, který se jmenuje Od Elišky Krásnohorské k Jiřině Šiklové. Jeho podtitul je Po stopách ženské vzdělanosti. Cílem je představit vám místa v okolí knihovny Gender Studies, knihovny Jiřiny Šiklové, která sídlí na Masarykově nábřeží na Praze 2 naproti Mánesu. A představit vám místa, která jsou právě s ženskou vzdělaností spojena. Je to třeba první dívčí gymnázium, Minerva, nebo chceme vám ukázat, kde sídlila redakce Ženských listů. Projekt můžeme realizovat díky podpoře fondům EHP a Norska. A naši partneři jsou Městská část Praha 2, Magistrát hlavního města Prahy, dále Centrum architektury a městského plánování, dále je to Městská knihovna, zejména pobočka Dittrichova, která sídlí kousíček od nás. V neposlední řadě je to také Památník národního písemnictví nebo Multikulturní centrum. Právě ve spolupráci s Památníkem národního písemnictví už delší dobu probíhá zpracování fondu Elišky Krásnohorské před jeho digitalizací. Kolegyni Marii Koval z Gender Studies a paní doktorce Miladě Sekirkové z Památníku národního písemnictví už prošly rukama stovky dokumentů, unikátních fotografií a dalších archiválií. Teď uděláme asi tady to odhalení, že? Ano, je to teda odhalení desky na rodném domě Elišky Krásnohorské 13. října 1963 v Praze na Starém městě. Hanna Galana Dobromila Retigová, spolek paní a dívek v Litomyšli. To tady ta. To vydávalo smysl. A tohle byla fotka už zvlášť, jo? Tohle bylo úplně zvlášť. Díky projektu vznikne digitální mapa míst, která jsou právě s ženskou vzdělaností spojena. Takže návštěvníci a návštěvnice Prahy budou moci si projít takovou digitální mapu, ať už fyzicky, nebo se podívat opravdu na ta místa a promítnout si nějaké informace, která jsou s nimi spojena. Dalším naším velkou akcí bude vznik online encyklopedie významných žen, kterou připravujeme spolu s našimi islandskými partnery. Spolu s Centrem architektury a městského plánování připravujeme program pro školy. Dále máme spoustu vzdělávacích a informačních akcí, kterým říkáme úterky s knihovnou Jiřiny Šiklové. A můžete se těšit i na spoustu venkovních akcí a nejbližší nás čeká k MDŽ, k 8. březnu 2023. Těšte se, uvidíte krásnou výstavu na Pražské náplavce.